Dejme naopak maximální zelenou ekologickému strojírenství. Jde o velmi náročné technologie s vysokou přidanou hodnotou. Máme řadu vědců a technologů, kteří obstojí v konkurenci se zahraničními špičkami. Jen je musíme dát prostor a musíme je umět zaplatit. Jinak z jejich práce bude mít opět prospěch někdo jiný. A my budeme zase jen draze kupovat to, co jsme mohli sami draze prodávat. Dámy a pánové, zbavme se Bruselem prosazovaného pseudohumanistického a takzvaně politicky korektního plácání o lidských právech či menšinách. Naučme se opět nazývat věci pravými jmény. Jenom tak totiž můžeme dospět k nějakému řešení. Bez pravdivého pojmenování skutečné podstaty problému to opravdu nejde. Dbejme na vládu zákona a tvrdý přístup k porušování obecně závazných právních norem, ať je pachatelem kdokoliv. Tvrdě potírejme jakékoliv náznaky pozitivní diskriminace kterékoliv skupiny občanů. Ať už jde o pracovní příležitosti, výplaty sociálních dávek či důchodů. Jenom tak se totiž vyhneme rozšíření negativních nálad ve většinové populaci proti menšinám a následného nárůstu preferencí extrémistů. Bez ohledu na názory bruselských pseudohumanistů nebuďme měkcí při trestání zločinů. Výkon trestu musí být výkonem trestu a ne lázeňskou kůrou. Neboť ten, který vážným způsobem porušil lidská práva své oběti, sám se svých lidských práv zřekl. Sám se dobrovolně vyčlenil z demokratické společnosti slušných lidí, takže nemůže očekávat, že se na něho budou vztahovat její pravidla. Nenásleduje-li totiž za zločin tvrdý trest, společnost je rozleptávána nedůvěrou ke státním institucím a rozpadem morálních hodnot. Veřejnost nabude přesvědčení, že je vlastně jedno, jak se kdo chová, protože má nadále stejná práva jako všichni ostatní. A toto přesvědčení je pak úrodnou půdou pro takové modely chování, jako jsou podvody, korupce, neúcta k životu, k neúcta k přírodě, kulturnímu dědictví a neúcta k poctivé práci. A to má své závažné ekonomické důsledky. Už slyším ty politicky korektní eurohujery. Samozřejmě vím, že tím vším více zmíněným bychom porušovali pravidla našeho členství v Evropské unii. Ale dámy a pánové, já se ptám, kdo dnes vůbec v Evropské unii dodržuje nějaká pravidla? Kdo dodržuje Maastrichtská kritéria? Kdo dodržuje Lisabonskou strategii? Kdo dodržuje Pakt stability a růstu? Nikdo. Máme snad být jediní, kdo obětuje svou existenci na oltář těchto nikým nerespektovaných pravidel? Já rozhodně říkám ne. Ze své zkušenosti z Evropského parlamentu vím, že se v EU měří dvojím metrem. Unie je spolek, kde plně platí staré latinské přísloví quod licet Jovi, non licet Bovi, co je dovoleno Bohovi, není dovoleno Volovi. Lze tedy očekávat, že zatímco Německu nebo Francii bude Brusel nerespektování pravidel tolerovat, na nás budou uvaleny sankce. Pak nezbyde, než z takto nerovnoprávného svazku vystoupit. A možná, že bychom tím evropské myšlence dokonce i prospěli. Možná, že by konečně někomu došlo, že takhle to opravdu dál nejde. Že partneři musí být partneři a ne vazalové. Že vzájemná dohoda... Že vzájemná dohoda musí znamenat i vzájemný respekt a především oboustranný prospěch. Jinak to není dohoda, ale diktát. Pokud si tohle architekti evropské integrace neuvědomí a budou pokračovat v současném trendu, tak se s námi otočí světové strany a mráz už nebude přicházet z Kremlu, ale z Bruselu v zastoupení Berlína. Dámy a pánové, pokud toto všechno i za cenu rizika naprosté roztržky se svými
eurounijními partnery neuděláme a nepostavíme se konečně na vlastní nohy, nepomůže nám nic. Můžeme donekonečna slepovat fiskální, daňové, zdravotní či důchodové reformy. Všechny budou k ničemu, pokud nebudeme prosperovat. A to lze jen tehdy, když se utrhneme ze řetězu, který nás připoutává k neakceschopnému a ekonomickou realitu nerespektujícímu spolku. Jehož hlavní starostí je právě teď kamuflovat svůj vlastní rozpad za každou cenu. Ale nejdříve se, dámy a pánové, musíme dostat ze současné dluhové pasti. Každý, kdo vám říká, že náš veřejný dluh není problém, protože jiné země dluží mnohem víc, je buď nesvéprávný hlupák, anebo vědomě lže. Nikdo z populistických politiků vám samozřejmě neřekne, že nás čeká buď státní bankrot, nebo trnitá cesta poctivé práce a úspor. Na rozdíl od expertíz České národní banky, které na konkrétních číslech a seriózních faktech před dluhovou pastí dlouhodobě a velmi důrazně varují. Věřím, že lidé by si byli ochotni utáhnout opasky, kdyby věděli proč. Že by dokázali zatnout zuby, pracovat a šetřit. Problém je, že v téhle zemi už nikdo nikomu nevěří. Jak mají lidé vědět, že jimi ušetřené peníze půjdou skutečně tam, kam jít mají? Třeba na rozvoj technologií, které nám zajistí budoucí konkurenceschopnost. Kdo jim může zaručit, že si takto ušetřenými penězi nebudou zkorumpovaní papaláši dál vycpávat své lačné pupky a kupovat si přízeň svých stejně nenasytných kmotrů z šedé ekonomiky a organizovaného zločinu? Nebo že takto ušetřené peníze politici nespronevěří na sociálních dávkách pro ty, kterým se už léta nechce ani pracovat a ani šetřit. Dnes takovou jistotu nemáme, ale můžeme ji získat. Když za měsíc při volbách nebudeme dávat hlasy těm, kteří nám už mnohokrát lhali, nebo těm, kteří dosud kromě krasořečení nic nedokázali, a popřípadě těm, kteří vyšli z již naprosto zdiskreditovaných politických subjektů a tváří se jako by nic. A druhým krokem musí být tvorba dlouhodobé strategie vývoje České republiky. Dejme dohromady chytré lidi ze všech možných oborů, ale nestanovujme jim žádné limity, žádná omezení vyplývající z té či oné evropské směrnice. A nechme je vypracovat strategii samostatného suverénního státu s dlouhou tradicí znalostní ekonomiky, státu přirozeně zakotveného v srdci Evropy. Dámy a pánové, na závěr mi dovolte, abych poděkovala majiteli hotelu Duo, hrdinovi od Tobruku, panu Horalovi, že nám zde umožnil tuto konferenci uspořádat. Děkuji vám za pozornost, hezký den.